Ahoj děti, jsme na straně nadepsané S, plný čtverec a jdeme pokračovat ve druhém cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Uhum, až do konce. Děkuji. Přečti a vybarvy přečteme si první větu, vybarvíme a dál to uděláte sami. Tak jdeme na to. Ála má dva sešity a jedno pero. Výborně, takže vymalujeme. Pěkně odleva. Jeden sešit, druhý sešit. A teďka pero, pěkně, taky odleva. Jedno. Rozumíte? Já si myslím, že ano, přerušte video, dodělejte ty další dvě věty a porovnáme řešení, až si video opět pustíte. Držím vám palce. Děkuji. Tak jak jste pracovali? Druhá věta. Emma má Jeden štětec a jednu tušku. Vybarvili jste jeden štětec, tak trefil jsem se a jednu tušku. Třetí věta. Ela má jednu gumu a tři pastelky. Takže jedna guma a Jedna, druhá, třetí pastelka. Možná, že jste je klidně mohli vymalovat podle obrázku, tam je, tam jsou různě barevné. Tak, zkontrolujeme. Zkontrolujeme, tak to trošku zmenšíme. Tak, dvě sešity, jedno pero, ano, jeden štětec, jedna tuška, jedna guma, tři pastelky, výborně paráda. Nacvičili jsme si tady teďka čtení, tak pojďme ho procvičit interaktivně. Jdeme číst nejdříve společně. Ála má dva sešity a jedno pero. Ela má jednu gumu a tři pastelky. Emma má jeden štětec a jednu tušku. A sami. Výborně. Paráda. Fajn, možná, že to bylo na někoho hodně rychlé, nevadí, vrátíte se sem do cvičení a můžete to ještě někomu přečíst vlastním tempem. A kdyby se vám chtělo, zase namalujte obrázek, kde někdo bude mít nějaký počet třeba tady školních potřeb. To by mohlo být fajn? Zkuste to.